Milí přátelé, děkuji vám. Více než 20 000 hlasů v senátních volbách, to už je něco. Chtěl jsem poděkovat své rodině, svému týmu, svým obětavým dobrovolníkům, ale také svým soupeřům za čestný souboj. Vám všem děkuji za hlasy. Čeká nás teďka druhé kolo. Příští pátek a sobotu nezapomeňte, přijďte k volbám.